Česká televize uvádí německý dokument z cyklu Touha po vědění. Anatomie donedávna přehlížela jednu důležitou tkáň. Zapomínala na fascie. Je to celý systém a ten jsme dosud neprozkoumali. Neurologie, vnímání těla, přenášení síly, pružnost, hojení ran. Sotva byste našli oblast, ve které fascie nehrají zásadní roli a z dnešního pohledu často velmi překvapivou roli. Skrytý svět fascií. Fyziologický význam fascií byl dlouho přehlížen a podceňován. V poslední době se však stal důležitým předmětem výzkumu. Fascie tvoří součást vláknité pojivové tkáně, která se nachází v celém lidském těle. Obklopují naše svaly, šlachy a orgány a spojují je s kostmi. Bílá vazivová tkáň tvoří zhruba 20% naší tělesné hmotnosti. V současnosti se fascie dávají do souvislosti s jedním z nejčastějších zdravotních problémů – s bolestmi zad. Na severovýchodě USA ve státě Maine učí Thomas Myers budoucí fyzioterapeuty. Je autorem průkopnické knihy Anatomické vlaky. Už dlouho byl přesvědčený, že fascie propojují celé lidské tělo jako síť. Teprve v posledních letech se jeho předpoklad potvrdil. Když za mnou přijde člověk s plantární fascitidou, málo kdy přinese pořádný výsledek jen léčba plantární fascie, tedy vlastně chodidla, myslím tím dlouhodobě. Nejlepšího dlouhodobého výsledku jsem dosáhl, když jsem se zaměřil na celou dolní končetinu, zadní svaly stehen nebo dokonce i na místa pod zátylkem a na krku, protože jsou součástí jednoho systému. Myers je přesvědčen, že vazivová tkáň je propojena a tvoří nespočet drah. Od hlavy se rozšiřuje k nohám, od jedné ruky přes ramena ke druhé a dokonce obtáčí celý trup. Věří, že když nás bolí na jednom místě, příčina může ležet v úplně jiné části těla. Když si například představíte někoho s bolestí bederní páteře, ta může mít mnoho různých příčin, může vycházet z klenby, může vycházet z kolen, může vycházet z oblasti boků, může vycházet z ramen. Oblast mezi rameny a bederní páteří tvoří jeden velký trojúhelník, je zřejmé, že na sebe mají vliv. Když se snažím odstranit potíže v oblasti bederní páteře, nemůžu si dovolit nepodívat se všude, protože nevím, kde je zdroj obtíží. Tensegrita fasciální sítě bude ukazovat na bederní páteř a to je pro nás všechny velmi slabé místo. Ale to neznamená, že v bederní páteři je původ bolesti. Musím prohlédnout celý vzorec, celý ho musím prošetřit a zjistit, jestli je šance, že bolest půjde nějakým způsobem trvale odstranit. Jean-Claude Gemberto žije a pracuje ve francouzském Bordeaux jako lékař v oboru chirurgie ruky a zápěstí. Jako první umožnil, aby síť vazivové tkáně, jíž je protkáno celé tělo, byla vidět pouhým okem. Za svůj profesní život provedl nesčetně operací. V chirurgii denně vidíte, jak se vrstvy pojivové tkáně posouvají tam a zpět. Ale jak vlastně fascie fungují? To je otázka, na kterou zatím nikdo neodpověděl. Chtěl jsem to vědět, abych mohl co nejlépe provádět rekonstrukci šlach, protože i šlachy patří k pojivovým tkáním. V Ústavu chirurgie rukou a nohou Gemberto zviditelňuje svět fascií pomocí speciální kamery. Živou tkáň natáčí přímo uvnitř těla. Jeho snímky změnily pohled medicíny na význam fascií. Vidíte? Molekuly se uspořádávají do fibril, vláken. Vypadá to jako úplný chaos, ale není. Tohle totiž především umožňuje život. Je to dokonale efektivní systém. Čím víc ho zkoumáme, tím více rozumíme fasciím a jejich struktuře.
A to otvírá nové možnosti léčby. My lidé vlastně tvoříme opravdovou síť vláken, která vedou z povrchu kůže až do hlubin volné pohybové tkáně a buněk. Vše je propojeno touto mimořádně pružnou vláknitou strukturou a je to souvislá struktura. Žádný volný prostor, všechno je propojeno. Podívejte se na tu nádheru, vidíte? Fascinující snímky odhalují paletu fasciálních barev a tvarů. Fascie se neustále pohybují a mění. Specialisté po celém světě se snaží rozluštit organizační principy této gigantické sítě v našem těle. Jaký je účel a funkce fascií? Na univerzitě v italské Padově hledá odpovědi na tyto otázky anatomka Carla Stecco. Jsme ve starém anatomickém divadle. Padova má jednu z nejstarších univerzit v Evropě. V 16. století byla hlavním centrem výzkumu anatomie lidského těla. Myslím, že fascie jsou opravdu důležité, protože bez nich bychom opomněli celou jednu tkáň, jako bychom zapomněli na nervy nebo na žíly. Je to orgán a musíme pochopit, jak s ním zacházet a jak o něj pečovat. Před zahájením pitvy v anatomickém divadle vysvětluje Carla Stecco studentům, co je to fasciální tkáň pomocí ovoce. Tento grep nám pomůže pochopit, co jsou fascie a jak jsou spojeny se svaly. Když ho rozřízneme, vidíme nejen dužinu, ale i vláknité složky, které dužinu grapefruitu rozdělují do jednotlivých dílků a drží je pohromadě. Během pitvy pak studentům postupně ukazuje, že se fascie nacházejí v celém těle. Tohle je fascie, volná pohybová tkáň, která mi umožňuje, abych se posunula z jedné pozice do jiné. Všimněte si, jak má extrémně tekutou strukturu, jak snadno se s ní dá pohybovat. Podívejte se, jak se dostanu dovnitř. Je celá složená jen z vody, proteoglykanů a tkáně. Je nádherná. Vlastním výzkumem fascií provedla Carla Stecco průkopnickou práci. Přímo pod kůží se nacházejí povrchové fascie. Hluboké fascie obklopují naše svaly a svalová vlákna, podobně jako střívko klobásu. Fascie obklopují i orgány. Dokonce i mozek je chráněn touto tkání. S pomocí mnoha anatomických analýz vytvořila Carla Stecco atlas fascií. Poprvé v dlouhé historii lékařské anatomie je tato tkáň systematicky zdokumentována. Nejdřív jsem ničemu nerozuměla. Při první pitvě všechno vypadalo úplně chaoticky. Unikal mi jasný obraz. Ale pak jsem velmi pomalu začala chápat, jak se dají fascie identifikovat. Teď už je celkem jasné, o co se vlastně jedná. A o to mi šlo při tvorbě atlasu. Teď právě zkoumá torakolumbální fascii, která obklopuje zádové svaly. Právě jsme izolovali torakolumbální fascii, nejdůležitější hlubokou fascii v lidském těle. V současné době je předmětem studia mnoha odborníků, protože se zdá, že může být příčinou nespecifické bolesti zad.
80% lidí začne v určitém okamžiku trpět bolestmi zad. Proč vlastně tyto vrstvy tkáně způsobují tolik potíží? Od té doby, co se Robert Schleip začal zabývat fasciemi, každý den také začal skákat přes švihadlo. Schleip je biolog a psycholog a patří k nejznámějším německým badatelům, kteří se fasciemi zabývají. V této oblasti odvedl průkopnickou práci. Je to trochu jako pohádka, protože fascie byly opravdu takovou popelkou, trochu jako tlusté, pihovaté dítě, kterému se ve škole všichni smáli a najednou se dočkalo uznání. Pro mě je to dojemný příběh a také pravdivý. V minulosti byly fascie považovány za orgán na jedno použití. Klasičtí anatomové byli rádi, když tuto bezbarvou lepivou tkáň odstranili a odhalili svaly a velké orgány. Ale v posledních letech tento strukturální orgán přitahoval hodně pozornosti a to je opravdu vzrušující vývoj. Robert Schleip chce určit různé funkce dlouhodobě podceňovaných fascií a zjistit, z čeho se tato vláknitá bílá tkáň přesně skládá. Fascie tvoří fibroblasty a okolní struktury známé jako matrice. Fibroblasty jsou buňky pojivové tkáně. Mimo jiné produkují kolagenová vlákna, hlavní stavební prvek matrice. Fascie si sami vytvářejí vlastní kolagenový obal. Díky kolagenu mají fibroblasty hojivý účinek, ale příliš mnoho kolagenu může také škodit. Robert Schleip spolu s anesteziologem Wernerem Klinglerem studovali, jak se tkáň změní, když se musí po úrazu rameno zafixovat. Jejich studie potvrzuje, jak mimořádně důležitý je pro pojivovou tkáň pohyb. Po 3 týdnech v zafixované pozici bez pohybu začala tkáň v paži přerůstat. Obrázek A vlevo ukazuje zdravou, nepoškozenou tkáň předtím, než dali paži do sádry. Obrázek B vznikl o 3 týdny později. Změna tkáně je nezpochybnitelná, je matná a má silnější a chaotickou strukturu. Výsledky, ke kterým jsme došli, ukazují zcela jasně, že nedostatek pohybu vede k nadměrné proliferaci struktur pojivové tkáně a tím ke ztrátě jejich funkce. To je rozhodující objev. Znamená to, že pro udržení funkce naší pojivové tkáně je pohyb nezbytný. Fascie potřebují pravidelnou stimulaci, jinak ztratí pružnost, stuhnou a slepí se. Lidé se sedavým zaměstnáním, kteří pravidelně nesportují, budou mít pravděpodobně zhoršenou funkci fasciální tkáně. Kromě toho lidi z kanceláří často trápí bolesti zad, takže souvislost mezi deformovanou fascií a bolestmi zad zní logicky. Na Harvardově lékařské škole v Bostonu studuje Ellen Langevin funkci pojivové tkáně při bolestech zad. Výzkumem fascií se začala zabývat nedávno. Jako lékařka si často nevěděla rady, jak léčit pacienty s chronickou bolestí zad. Rozhodla se, že do problému pronikne hlouběji. Existuje spousta lidí, kteří mají bolesti zad, chronické bolesti zad, ale na rentgenu nebo magnetické rezonanci páteře, což je místo, kde lidé obvykle hledají příčinu bolesti, mají nález normální, žádná stopa po něčem, co by mělo způsobovat bolest. Naopak spousta jiných pacientů má hrozivé výsledky z magnetické rezonance, víte, degenerované disky, ale nic je nebolí. Takže jsme si říkali, dobře, a co torakolumbální fascie, protože ta tvoří v zádech velikou strukturu, v podstatě spojuje ramena a boky, je to velký list pojivové tkáně. Jak je vidět z ultrazvukových snímků paže, fascie jsou uspořádány ve vrstvách. Když se hýbeme, vrstvy se posouvají sem a tam. To platí i pro fascii na zádech.
Ellen Langevin objevila, že bolest zad je spojena se schopností pojivové tkáně klouzat. Máme dvě takové vrstvy a když se ohneme v zádech, vrstvy u zdravého člověka se dokážou posunout asi o 75% své délky. A my už víme, že u lidí s bolestmi zad je pohyb těchto vrstev snížený až o 50%. Takže víme, že dochází ke sníženému klouzání mezi oběma vrstvami. Stejně jako její německý kolega Robert Schleip, Ellen Langevinová je přesvědčena, že za to odpovídají buňky pojivové tkáně. Když vyprodukují příliš mnoho kolagenu, klouzání vrstev začne být obtížnější. Pokusy s krysami dokázaly, že cvičení a pohyb může nadměrné produkci kolagenu bránit. Provádíme experimenty, kdy pokusnému zvířeti způsobíme drobné zranění, jen velmi malé zranění, a potom zvíře navedeme na to, aby se protahovalo nebo naopak neprotahovalo. A zvíře dvakrát denně velice pěkným a jemným způsobem protahujeme. Zjistili jsme, že zvířata, která se protahovala, se léčí rychleji a jejich zranění brzy zmizí. Pod mikroskopem Langevinová objevila, jakou to má příčinu. Fibroblasty se rozšiřují až o 200%. A nejen to. Roztažené buňky také přenášejí chemické signály, které způsobují uvolnění tkáně. To bylo něco nového. V podstatě jsme zjistili, že stuhlost pojivové tkáně minutu od minuty aktivně regulují fibroblasty. Takže se jedná o dynamickou aktivní buněčnou regulaci napětí pojivových tkání. A to by mohlo být důležité, protože zjišťujeme, že když například na tkání provádíte akupunkturu, fibroblasty skutečně reagují a rozšiřují se. To pomáhá tkáni, aby se uvolnila. A stejné je to s protahováním. Protože aktivní stretching i akupunktura mají uvolňující účinek na buňky, a tedy i na stuhlou tkáň, můžeme něco aktivně udělat i s naší bolestí. Je jasné, že bolesti zad mají příčinu v nedostatku pohybu a nesprávném držení těla. Badatel v oblasti fascií Robert Schleip chystá další výzkum příčin bolesti zad. Pro svůj experiment připravuje kousky izolované fascie. Dá se říct, že se jedná o živou fascii. Pak přidáváme různé biochemické látky, které jsou aktivní při regeneraci tkání. Potom zjišťujeme, do jaké míry se fascie dokáže stáhnout sama, nezávisle na svalech a nervových systémech. Výsledky jsou ohromující. Experiment zcela jasně ukazuje, že fascie se v reakci na přidané látky sama stahuje. Opravdu reaguje nezávisle na jakýchkoliv svalových nebo nervových podnětech. A nejen to. Opravdu vzrušující je, že jsme našli látky, které mají na fascie vliv a které nutně nesouvisejí jen se zánětem, ale také s emočním stresem. To byl samozřejmě pro nás průlom, když jsme zjistili, že fascie na to opravdu reaguje. Velice pomalu a trvale. Tím se podařilo odhalit pravděpodobný mechanismus pro něco, co mnozí lidé s bolestmi zad intuitivně vědí, že emoční stres může působit fyzické napětí a bolest. Když budu několik týdnů ve stresu a pořádně se neuvolním ani ve spánku, hlavní napětí nebude v červených svalových vláknech. Ta se uvolní poměrně rychle. Napjatá je především bílá fasciální tkáň, která tvoří obal okolo svalu. Jako fyzioterapeuti to můžeme i cítit, že není stuhlý vnitřek svalu, ale obal, okolní membrána. A tento mechanismus teď blíže zkoumáme. Stejný mechanismus dobře zná a zkoumá i terapeut Thomas Myers. Pojivová tkáň ho fascinuje. Díky fasciím své tělo vnímáme, všechno je v něm na správném místě a drží tvar. Vědci tento stav nazývají tensegrita.
spojením slov tenze, napětí a integrita. Mechanismus tensegrity je příklad mechanismu, který se v zásadě podobá tomu, co vidíme u fascií. Fungují jako celý propojený systém. Jak vidíte, tohle jsou jen tyčinky a gumové pásky a celý kus je postaven tak, aby se tyčinky vzájemně nedotýkaly. Všechno drží na místě jen gumové pásky. Když uvidíte kostru, klasickou kostru ve školní třídě, která má kosti spojené pomocí drátků, řeknete si, aha, mám v těle takový rám z kostí a jednotlivé svaly se kolem něho pohybují jako na drátěných jeřábech. Jenže to není pravda. Vaše kosti plovou uvnitř pojivové tkáně. Kdybych uměl čarovat a nechal zmizet všechny měkké tkáně na vašem těle, vaše kosti by se sesypaly na podlahu. Toto je vzorný prototyp klasického konceptu páteře, model s kostrou jako nosnou konstrukcí. A páteř jako stožár, který nese celý stan, který je měkčí. Až donedávna jsme si právě takto představovali páteř. A tady vidíte pěkný model tensegrity. Toto jsou obratle. Ale neleží jeden na druhém a netlačí se na sebe, ne. Pokud fasciální prvky, gumové pásky, mají dobré elastické předpětí, obratle jsou zavěšené. Takže můžete mít dokonce i opotřebovaný obratel, ale pořád můžete chodit zpříma jako kubánská královna salsy. Samotná páteř tedy nemusí být příčinou chronické bolesti zad. Přispívá k ní i nesprávné držení těla, nedostatek pohybu a stres. Pokud má být naše tkáň zdravá, musíme pravidelně cvičit. A pak je tu další důležitá složka – voda. Naše elastické pojivové tkáně ukládají obrovské množství vody a to je možná největší tajemství fascií. V závislosti na věku tvoří pojivovou tkáň až ze 70% právě voda. Pro vázání vody jsou důležité buňky pojivové tkáně, fibroblasty. Profesorka anatomie v Padově Carla Stecco identifikovala různé funkce fibroblastů. Tady vidíme dvě různé buňky. Obě jsou fibroblasty, ale mají naprosto odlišné funkce. Tato buňka pravděpodobně produkuje kolagen. Zatímco v druhé buňce vidíme tyto malé tečky. Když snímek ještě zvětšíme, uvidíme vnitřek buňky a hlavně ty drobné tečky. Jsou to proteoglykany a především kyselina hyaluronová. Takže vidíme, jak dvě podobné buňky produkují různé extracelulární látky. Kyselina hyaluronová je mazivo pro naše pojivové tkáně. Tato látka vytváří další molekuly různého stupně rozvětvení a velikosti, aby vyvinuli houbovitou síť, která bude vázat velké množství vody. Čím méně kyseliny hyaluronové naše tkáň naváže, tím méně jsme pohybliví. V Německu zkoumají kyselinu hyaluronovou Robert Schleib a Werner Klingler. Experimentují s různými terapiemi, které by zvýšily obsah vlhkosti fascií a její kluzné kapacity. Doufáme, že manuální techniky pomohou obsah vody znovu zvýšit. A co je na tom úžasné, věříme, že prostřednictvím této výměny vody v tkáních se zároveň odstraní zánětlivé látky a tkáň se vyčistí. Nejprve měří obsah vody v tkáni. Zdá se, že je poměrně vysoký. Pomocí speciální masážní techniky Robert Schleib vyvíjí tlak na fascii v zádech pacienta. Tyto staré techniky Rolf terapie zaměřené na pojivové tkáně jsou vůbec to nejúčinnější, co jsme dosud našli a otestovali. Při této metodě působíme na kůži velmi pomalým, ale silným tlakem. Můžete si to představit tak, jako když velice pomalu, ale silně vymačkáváte vodu z houby, dokud nevyprázdníte každý pór.
Není to šup, ale opravdu pomaloučku. Zdá se, že hodnoty zaznamenané terapeuty potvrzují, že manuální terapie může pomoci znovu naplnit rezervy vody ve fasciích i obnovit pružnost tkáně. Tak to vypadalo před terapií. Tady vidíte, jak jsme vytlačili vodu jako z houby. A když jsme skončili mechanické ošetření, tkáň se znovu naplnila vodou. A tady začal být výsledek zajímavý. Když jsme vyvíjeli dostatečný tlak, dostalo se do tkáně ještě víc vody, než měla na začátku. Jinými slovy, vytlačujete starou vodu z houbičky a když to uděláte dostatečně silně několikrát za sebou, houba dokáže znovu nasáknout ještě víc vody, než měla předtím, což je samozřejmě zajímavé. Myšlenka spočívá v tom, že masáž upravuje kolagenová vlákna a fibroblasty produkují čerstvou kyselinu hyaluronovou. Nová voda nahradí starou, což umožní, aby fascie znovu hladce klouzala. Není pochyb o tom, že masáž stimuluje buněčný metabolismus. Aktivní pohyb ale přináší do tkáně ještě větší dynamiku. Udržování těla v pohybu vede ke zvýšení tělesné teploty, což stimuluje metabolismus. Každé zvýšení teploty o 1 stupeň Celsia zvýší enzymovou aktivitu zhruba o 10%. Ukazuje se, že při pravidelném cvičení dokážou fibroblasty už během 3 dnů začít vyrábět čerstvý kolagen a uvolňovat matné fascie. Může však trvat celý 1 rok, než se stmelená, slepená tkáň úplně regeneruje. Mezinárodní výzkum fascií se v posledních letech obrovsky posunul dopředu. Ve fascinujícím světě fascií zůstává mnoho otázek nezodpovězených, ale jedna věc je jistá. Tato síť spojující tělesné tkáně, jejíž význam byl tak dlouho opomíjen, je právě tím místem, kde vzniká mnoho poruch. A odkud také můžeme začít s uzdravením. České znění připravili Luboš Ondráček, Radka Lokajová, Vladimír Štvrtňa, Petr Pokorný, Hana Bílá, Aleš Jurda, Markéta Grossmanová, Marcel Nevín a Petr Lokaj. Česká televize 2019.